Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravila takovou challenge, výzvu. Pro mě to bude výzva, je to 3minutový make-up. Jsem na to strašně zvědavá, protože na tyhle videa strašně ráda koukám na YouTube a vím, že to točí skoro každý. Takže jsem si řekla, proč ne, dneska se budeme bavit a je důležitý se občas pořádně zabavit. Já teda aspoň doufám, že tohleto video bude aspoň trošku zábavný. A já jsem opravdu hlavně zvědavá, co se mi za ty 3 minuty podaří vytvořit. Takže na pleť jsem si dala pouze mou oblíbenou růžovou pleťovou vodu, tím jsem si obličej vyčistila. Připravila jsem si obličej teda na krém. Jako krém jsem použila Pizbin, můj oblíbený SPF 30, protože už máme jaro, sluníčko, takže je důležitý mít na pleti nějaký ochranný faktor. Tohle to je ochranný faktor 30 v tom krému a já to nebudu obkecávat, já si myslím, že můžeme začít, ale nemám to nejdůležitější a to mobil, takže ještě malá stopka. Tak na mobilu jsem si nastavila 3 minuty, snad to uvidíte a myslím si, že to hned teď spustím a jdeme na to. Tak. A už to běží, takže rychle korektor beru, Fit Me Maybelline. Já si běžně na mateřské teda nedávám make-up, takže prostě pojedu, jak jsem zvyklá. Já si myslím, že to je celkem zbytečný se jenom tak doma plácat, že jo. A když jdu do obchodu, tak většinou to dělám takto. No prostě, když někam jdeme, jedeme, tak to udělám tak. A protože má Nelinka atopický exém, tak noci nespíme, škrábe se a to dost, takže někdy je to krutý a je to strašný masakr, takže proto já musím hlavně maskovat kruhy pod očima. Tak, rychle, si se s tím moc crcám. Tak, 2:15 asi, fajn. Tak, pudr. Jenom takhle rychle, takový bobeček, který musíme zamaskovat pudrem. Tak, jenom nos. Tak, rychle. Trochu tvářenky hned. Já už vidím na té kameře, to je jakýsi výrazný, ale vůbec to jako tady výrazný není. No. A. Tak, obočí. Se mi vyklepe ruka. A šup. Jsem přemýšlela, že bych natočila i 5minutovou výzvu, ale je, můj běžný make-up trvá většinou těch 5-6 minut, protože většinou nemám fakt moc času, takže to by taky mohlo být zajímavý, ale já jsem se rozhodla tu 3minutovou, ta mě přišla taková zajímavější, takže proto toto. Proto ta 3minutová. No, fakt není čas se s tím plácat, vůbec nevím, jaký je čas. Display je vyplay, takže asi rtěnka. Já jsem si pohledala ten čas, protože 9 sekund, takže asi bych si prostě dodělala trošku ještě to obočí. Tak, prostě bych si teďka dodělala obočí. Ano, teď to musíme vypnout. Tak, jak to dopadlo, uznejte sami. Fakt šlo jenom o to se pobavit, není to úplně nic dokonalého samozřejmě. Ale dala bych si určitě větší práci s obočím, dala bych si větší práci s řasenkou. Ta pleť je taková prostě rychlovka, já nevím, takže posuďte sami výsledek. Tak já jsem se tady ještě trošku doupravila, trošku jsem si ještě víc vyplnila obočí,
I když teďka se dělám, že na kameře vypadá, že tohle to mám víc namalovaný, ale toho jsem si všimla už i teďka v dubnových nákupech, že jedno vypadalo, že je víc namalovaný. Přičemž to takhle vůbec jako ve skutečnosti nevypadá. Takže nechám to prostě tak, protože se chystáme s Nenkou na čarodějnice s dětma a nemusím vypadat úplně jakože hodně výrazně namalovaná, takže takhle by to šlo. Takhle se cítím dobře. A já si myslím, že takhle by to teda mohlo vypadat. Akorát jsem teda nestihla, měla jsem tady nachystaný rozjasňovač, měla jsem tady nachystaný oční stíny, trošku linky, že bych chala to vůbec, jako za 3 minuty vůbec, takže doufám, že jste se aspoň trošku pobavili. No ale hlavně fakt to není sranda, jako za 3 minuty něco rychle vytvořit v tom časovém presu a stresu, takže si to třeba schválně zkuste třeba s kámoškou doma, jenom tak na nečistou, vidíte prostě, že to je fakt, může to být zábava. Takže se mějte krásně, děkuji, že jste se dívali a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj, čau!